V následujícím bloku dnes připomeneme, jak je to s otevřením knihoven, jarní fotosoutěž a že Kulturní dům se Sklářskou školou nabízí novou okénkovou výstavu. Také pro vás máme pozvánku na minifestival. Náhražkou za klasické galerijní expozice se v době pandemie koronaviru staly okénkové výstavy. V Kulturním domě aktuálně vystavují skláři. Kulturní dům Kopřivnice připravil další okénkovou výstavu. Tu naleznete na boční straně Kulturního domu, v místě vchodu do bývalého klubu Halax. K vidění jsou nyní výrobky ze skla a další umělecké práce studentů ze Střední umělecko-průmyslové školy sklářské ve Valašském Meziříčí. Výstava bude trvat do konce května. Postupně se otvírají pobočky městské knihovny. Pobočka Vlčovice otevřela v úterý 11. května, mnější ve středu 12. května. Podmínkou je vstup pro maximálně jednoho návštěvníka. Pobočka Sever otevřela ve čtvrtek 13. května, tam může přijít maximálně 5 čtenářů současně. Vzhledem k chladnému jarnímu počasí byla až do konce května prodloužena soutěž o nejkrásnější jarní fotografii. Takže nyní máte stále možnost vyrazit do ulic či do přírody a fotit. Téma Příroda se probouzí, fantazii meze neklade. Organizátoři soutěže v infocentru čekají na fotografie kvetoucích keřů, račících stromů, pilných včel, západů, slunce, mláďat a všeho, co připomíná příchod jara a tím i turistické sezóny. Fotografie posílejte na Facebook Informační centrum Kopřivnice. Vítěz opět získá zaslouženou odměnu. Kulturní dům Kopřivnice upozorňuje, že 3 plánované a vyprodané květnové akce byly zrušeny. Jde o divadelní představení 8 euro na hodinu, náhradní termín nestanoven na 11. října letošního roku. Vstupenky zůstávají v platnosti. Partička se přesunula na 16. září a žena za pultem na 6. prosince. Vstupenky zůstávají v platnosti. Už je jisté, že velké ostravské festivaly letos opět nebudou. Kvůli náročné organizaci to vzdávají. Pořadatelé oblíbeného Beats for Love, který se od roku 2013 koná stejně jako Colors of Ostrava v bývalém hutním areálu Dolní Vítkovice, s účastí přes 40 000 lidí, čekali do poslední možné chvíle. Bohužel koronavirus je silnější a vládní nařízení nelze obejít. Festival se ve své plné síle bude konat až v příštím roce. Ovšem dobrou zprávou je, že se uskuteční v minimalistické podobě, a to hned ve 3 letních termínech. Ty budou ještě oznámeny.